Slyšeli jste něco teď? Slyšeli, no, to je právě ten... Protože já to neslyšel, tak jsem si chvíli myslel, že už ta funkce je vypnutá, že to je takový jako stealth, víš co? To je na tom právě ta nevýhoda, no. Že to je slyšet. To fakt není žádný překvapení, ty. Bullshit. Teďka bude ticho, protože všichni jsou nahrávání. Já to rozjedu tady za chvíli, ty. A kdo byl teda ten chlapík poslední s tou malinkou fotkou? To je jeden učitel z učiliště Hermes. Já bych chtěl vidět ten profil, jak to prostě vypadá miniaturně z dálky. Jsem tu tak, jak jste na tom. No tak si klikni, to je vidět. A já nevím, jak se jmenuje, tak jak já tam... Jo, sorry. No jo, ty jo. Ty vole. No a stejně tam má čárky, goldy, se na to podíval, stejně tam má prostě ty vole blbě to komponovaný. Tady to se podívejte. Na tohle. A on je strašně hodnej a prostě sympatický a všechno, ale... To vlastně připadá, neříká ti to něco? Ta fotka ze skenru. To fakt. Tak já ti to připomenu, moment. Jasný už vím, no. To bylo z malování, to nebylo ze skenru. Aha, tak aspoň víme už. Malování pova, ty vole. Tak aspoň... Takže to je jako z malování, jo, dá to... Tak to je fail, ale to je ještě větší fail než ze skenru, vole, fotka. Já vím, no. A ještě to vidíš, prostě uploaduješ to tam a tak prostě. To bylo jinak, to bylo tenkrát, tak když si ty fotky uploadoval, tak jak si je rovnou uploadoval, ale nezeptal se tě to na potvrzení. No a vema, tak ložíš fotku a jako máš ji tam a já nevím, se na ní třeba podívám, že jo. Jinak my už jsme to Už nevím, o čem debatovali. mluvíš, Bojdovi. Co? Nevím, o jaký fotce to mluvíš. No jestli myslíš to, co jsem říkal teď, tobě, tak to bylo jako reakce na tebe, no. Už smazal, takže už nejsou důkazy. To jsi neměli, to je památnost. Ale prostě. ten link bude furt fungovat, ne tam věčně, to je ta prdel. No, Když to smažeš, tak ten takový tvrdý link prostě furt funguje. ale hlavně to tam, měl jsi to tam prostě a já jsem to komentoval a ty jsi tam taky něco psal a měl jsi to tam nechat prostě. Stejně se to ztratí v tom záplavu. Nebyl komenty žádný, když jsem to mazal, tak tam nebyl žádný komenty. Byly ty vole. Jsem ti tam psal přece, než přijel z chaty něco a ty jsi na to reagoval tím, že něco jako taková doba od téhle fotky a někdo to vyhrabal prostě, nebo něco. To možný. No, ani prostě nevíš vůbec, ty vole. Ty vole. Tom asi zajeď do Německa pro Guild Wars. 7. Ale tak vy to tam máte občilý a prostě jste tam furt. A ještě na to měli tu digitálku za 1100. Všichni byla z nějakých 930. No ani za 1100 no. Teď nestojí 1100, ale 1400. Jako na tom MMO... No, MMO Boost 1200, no. To jsou taky kurvy na tom MMO Boostu. Oficiálně 14 lék. A krabicovka prostě líčo, no. Jakože oficiálně při dostupnosti, no, teď je to nedostupný, takže se cena zvedla těch pár kusů. To kdybych viděl, tak jsem si koupil ty 10 těch a pak bych to ty vole střelil prostě. No hele, no já vím, že třeba ta sběratelka toho Diabla prostě stála třeba, někdo to prodával za 5K prostě třeba. Nebo i ty normální hry jsem prostě narážel na internetu na to, že tu normální verzi, ta normální verze se prodávala za víc, no, protože to bylo všude vyprodaný prostě. A tak, no. Jo. Ale tak já jsem si to schválně jako nepředobědnal, protože jsem chtěl jako že čekat, jako až to trochu odlehne, No to jasně. padání těch serverů a tak a pak teď v posledních dnech mě to prostě docela navnadilo hodně. Tak jsem si říkal, že už to chci, no. Ty vole. Zkusím se zalogovat jako občan.
Jako občan, jo. Jako občan. A jestli ty vole, tam neuvidím ten accept request, tak ji napíšu prostě znova ty vole a tentokrát už nebudu šetřit nespisovnými a gramaticky špatnými vulgárními výrazy. To je dobře, no. A nebo Aslan se může obětovat a napsat tý čau. Psal mi Patrik Le, proč si ho nepřidáváš prostě. Ano. Nepsal mi Patrik Le, jestli nejsi online, tak jsem mu napsal, že seš, protože jsem tě tu viděl a ptá se. Hej, la! Jsi ho přidala, prostě chápeš to? Jo. Hned prostě 23 minut ago to mám, takže prostě hned hej, ona to prostě bere automaticky. Jo. To je neskutečný, ty vole. No, protože čím víc věcí se u ní na profilu bude No, dít, já tím vím, no. líp. To je děvka, ty. A ona třeba tam jako časem si toho prostě všimneš, no, že někdo něco píše a ona ho tam úplně stírá jako svně prostě nějaký nabíjence nebo hej, debily ale a čilo, tak. ona prostě si mě přidala a pak to musela zrušit, ne, protože prostě jí tam mám zase jako a referent, prostě přidej si to, takže Jakože tě smázla, jo, teda. ona si, no, přidala to a pak asi udělala ten profil a ty vole zlekla se, tak to smazala. Aha. No a koukám, to není, no. To je svině, to tady to pošlu znova tady. Jo, pošle. Jo, je odeslaný prostě. No já jsem jí to, teď nedávno jsem jí jako smázl, no. Ale to, musel jsem si tam znát přidat. Počkej, proč musel to napřed? Protože furt jsme se potkali a byla dotčená. Wow. Lol, ty vole, teď jsem dal jakoby vidět společnou aktivitu, ne, s ní a v roce 2009 jsem jí psal na profil. Blowjob, pojď. Ale posled, jo. Počkej, jako přímo na profil nebo pod nějakou fotku? Na profil, no. Na zeď, ty vole, na mě posě. Tak ty vole, to tě, ty vole. To Tak tě asi 2009 to poděkoval. už je historie. Ty vole. Ty vole. A co, tam reagoval na to nějak, nebo to Jo. smazal? Jak? A psal tam J, a smajlíka. No, tak to je ještě docela dobrá reakce, to tě ještě ani nesetřela, víš co, to můžeš Ale tak to bylo to, jsme byli asi ve škole a blbli jsme. Jo, aha. No tak s ní být ve škole a blbnout, to bude zajímavý, tyjo. Všechno se to nahrává. Ty vole, já vím, no tak A to se pak to se pak bude vystříhá. cenzurovat prostě. No, teď se vypípá ty jména prostě. Nechá se tam jenom prostě to, že všichni víme, že to vymyslel Tomas, kdyby něco prostě. Zbytek se nechá, teda zbytek se jima, že? Tomas Má je hlavně narozeniny. iniciátor. Nevím, no. Tomas. Hele, je online? Je no. Ty vole, tak Napište to jí někdo, není napište jí, možný. že Patrik Le mi psal, že si tě chce přidat. Jo, dělej, asi nepiš. A nebo Darek, no. Ne, od tebe je to lepší. no. Potřebuje půjčit jenom pár set korun. Ne, něco ti prý potřebuje, prostě. Ne, tak to by Potřebuje, napsal. napiš prostě, aby to bylo uvěřitelné, tak napiš, že nás tady prostě potřebuje všechny a prostě Hej, přidává a teď si vem, kdyby to by byl gól, kdyby si s ním psala nějak pravidelně, prostě ne, a věděla by prostě, že to je nějaký bullshit. Jo, třeba je tady nabíječ, víš co, novej, ty vole. Hej, ty vole, pamatujete si Nikolu Jirákovou, nebo ne? No pamatuju. Ty vole, na mě tady prostě u toho ličáka na mě tady prostě vylil jí profil, ne? Jakože, Jako fakt, jo? No fakt, čum na to. Počkej. Jo, ale já vím, že jsem to jednou nedávno nějak snad hledal, jako z prdele a našel jsem Tam něco tohle bez je fotek. fakt ona, tohle je fakt ona, to je ona. A jo, je to ona, no, je to ona. Kolotočářka, nebo? Hej, Zaměstnavatel kolotoč. Works at kolotoč. To je moc, ty vole, no. Mám úplně stejný kukuč, akorát si ji trochu vymodelovala hlava, no. Tohle je skvělý. Ty vole, to je můj profil, ty vole. Na lidé, ty. Žije v Praze, no, podle údajů. Ne, je to fakt ona, no. Společní přátelé, 0. Hej, to já si ji přidám jako ten lečák, ona Jo, se jo, třeba jo. A ona nebude vědět. Oni Tak se snad ani nasrat, neviděli, no. ne? Ne, jo, určitě viděli, má tam request, tak ať nesere, vole. A ty Říkal má tu... status, smutnej smajlík dvojitej. O, mě nesere, vole.
tady ještě máme? Nějaký návrhy, tyjo. Samý bullshity. No a ten Tiger, ten s tím přile, s tím Jo. účesem a pleškou a tak jsem dával furt z posledních dnech nějaký fotky, ne, a takový. Jako Že- svoje, jo? To je docela divný a pak mu tam píšou i nějaký divný lidi, jako divný komentáře, cizojazyčný. Jako ruský, jo. Tak není no, ale nešlo to ani přeložit snad, ale znělo to něco jako... Bez takto masakry ticho, taky to všechno píše, co tady říkáme. Tak určitě. Záznam, přepis. Přepis. Tak- To není třeba, my to nahráváme, takže... A napíši od toho Lečáka něco jako... Ahoj, Nikčo, na základce jsme se hodně kamarádili, pamatuješ si na mě, jak se máš? A dal bych ti tam request, prostě. Jo, a mám se taky normálně, víte, by si měl přidělat. Zrovna mě pustili z pasťáku. Jo. Ne, já nevím. Napiš, jak chceš. Sám nevím. Já nevím, jestli... Jako nějaký chyby bych tam udělal a tak. Píšu, ahoj Nikolko. Nebo Niky bych jim napsal taky Ahoj možná. Niky, no počkej, kde má tady tu? On má furt ten starý profil, co... Hej, já ji nemůžu kurva napsat, ona to má to. To má jako Asfan, no, to je bullshit. To ty bullshitři, no ty. Ej, ty vole, do prdele, to je nějaký celý buglí prostě, já tady vidím na tom profilu prostě, na té jakoby stránce, na těch feedech takhle, prostě vidím aktivitu Asfana, ne? Protože ho máš odebíranýho. Ale, no, ne já, ty vole. Asfan, jsi tady. Manga, ne, vkázas. Tohle to je nějaký zajímavý. Skutečná čupka, ty vole, to je. Ne, tak já jí napíšu prostě tak ne, tak Počkej, ale jako, co hej, takhle? kurva, co to je? Já tady ve zprávách prostě mám, hej, to je kokot, a jsme, hej, jste kokotí. Hej, tak to je neskutečný, prostě vyčůrat, ty co si to dá... Co jste udělali? Já čekal jsem, že na to přijdeš hned, ne, jak na to lezeš, na ten problém. Hej, co jste udělali, nebo co se stalo? Co Tak jste mu to je poslali? dobrý, ty vole, tak... Hej, ale mě to nedošlo, ty vole, to nemůžu se tě dovolat, ty vole, to mi vůbec nedošlo, kurva, nebo nevím o tom prostě. Tak ty vole. Co ti poslali? Ti to tak ty vole, odepiš ne, a to asi já nevím, proč mi neodepíšeš. To vlastně nepsal Dělečo náhodou, něco. Ne, teď vás docela nechápu, holky, jako co se děje. No. Teda jak začal smát, že jste mu psali něco, nebo co? No ne, prej Lečo ti psal něco a ty jsi na to nereagoval. Jsi mi nepsal. Ježi, pošli mi to, ty vole, maga. Či vím. Tak se pej do té pošty, ty vole, jestli mi tam taky ten čurák, ty vole, psal, a já jsem si myslel, že to je nějaký. A tady nic nemám. No ale takhle, jako úplně celý jsem to udělal já, jo, a psal jsem ti zprávu za Lečáka. Hej, ale mi to taky nedošlo, ty A vole. já ještě v ten den prostě, jak jsme tady mluvili a tak jsem jako vypozoroval, že na to nějak nereaguješ a nic, tak jsem se na to podíval znovu, jestli to je odeslaný, jestli to funguje. Bylo to odeslaný prostě. Zkoušel jsem to ještě s Asfanem a přišlo mu to, takže to muselo fungovat. A pak jsem ti to posílal i po druhý, snad. Nebo Darkovi, teď nevím, jestli jsem to posílal Počkej, dvakrát tak to, stejně. jak jsme se bavili, No ne, ty jediný, co jsi zmiňoval, byl friend request, no. A žádný zprávy. žádnou A já jsem zprávu asi- neposlal. Hej, ale mě to taky žádná zpráva nedošlo, fakt? To bych Fakt? si všiml, no Tak fakt? ne, jo. No fakt ne? Ale vidíš to, že to je odeslaný. No že jo, vidím na to něm. teď, no. Taky ne. Tak co to je za bug, ty jo. Sice ten inbox vypadá úplně jinak než u mě, ty vole, na tom profilu nebo to, ale jako jo, vidím to, no a prostě, Tak co to je, omega? to nevím. Tak to je poslen. Co se stalo, jsem tady nebyl. Je to venku. Co? Darek prostě chtěl na pěně jako něco znova.
a všim No. si toho inboxu těch zpráv s Tomasem a s Darkem. Ale prej to oba, prostě jim to nepřišlo. Neměli to přijatý oni, Aha. což je docela divný. Možná teď tím, jakoby... No hele, já jsem ten profil jako nechal aktivovat a normálně by měl být rozběhnutý a funkční prostě. To možný. Jako jediný, ale to škoda ty vole, já jsem si říkal, že hej a ještě Darko, jak jsme tady spolu mluvili nějak předevčírem, no to nebylo včera, to bylo předevčírem, no, tak mně to úplně přišlo divný, že na to nereaguješ a ještě vůbec žádná reakce ani nic jakoby prostě na téma. To je jasný, no. Jsem si říkal, to je divný, že by to ignoroval, že by ani neřekl něco jako ten kokot mi napsal kostelečku. Jako tady jediný, co je na tom welcome page, prostě abych si někoho přidal, no, ale tak jako, Tak to je, to snad nemůže být podmíněný tímhle. já se tam schválně lognu a podívám se na ty údaje, ty no. To je, To je ale píčovina, prostě. Jakože já až aktivuju, dejme tomu, že zprovozníme ten profil a pak někomu teda napíšu, jakože už funkčně, tak jemu se tam objeví jako všechny ty zprávy, jo, nebo... to nevím vůbec. No je tady welcome to Facebook, no, tak jak se toho zbavíme? No ale tam pod tím je, že máš vyhledat přátelé, No. jako teda přidat si přátelé, ještě tak. A tak to by si tam musel jako, jenže to tím musíte si, já nevím co, tak si tam přidej mě, prostě A třeba co to je já ta to dvojka u toho? No jak ta to- dvojka, aby si ty přátelé přidal ručně, že jo, protože ta jednička to je bullshit, že tam máš napsat heslo k mailu, aby ti to podle Jo. mailu, to je pičovina. A já jsem si ty jedničky až. No. No. Tak si třeba, počkej, já se zaloguju, přidej si. Nějak- Jsem mu dával datum narození 90. Jo, tak to se to dělá staršího, to je taky reálný, víc. No tak poslal jsem ten request. Ale na ukázku ti napíšu Darku, jo? Něco. Jo, Teda, a jo, ten, co to je za inbox do piče? úplně jiný. Tak to je hnusáno. Z toho udělali tak prostý chat, jako je dole prostě. O tom bylo, ty vole. No teď jsem ti poslal něco. Zatím nic nepřišlo. No hele, heslo 1, 2, 3, 5, 6, ne. To bylo něco, dlouhá sračka nějaká. Nevím no, mám chuť se na to vyslat. Co to udělám? No kurva, tohleto. Ještě mi napadlo napsat tobě, ale já tě nemůžu najít, ty vole. Asvanovi, jo, nebo? Ne, tomu bych si Jo, musel jo, nalinknout jo. ten profil. Jo, tak počkej, tak to zkusím najít. Jo, já ho vlastně tady mám, že jo, v těch requestech, A jo. takže... Teď co na linku. A mně to přišlo, no. Jako, ta zpráva ode mě jemu přišla. No, tak ty vole. To je zase nějaká mrtkovina. Já to ti psal tady do Asfanto, čau kámo, hej, nemůžu se tě dovolat, no. Já to koukám, si říkám, co to jsem nepsal. Za něj. Já jsem tam hodil její fotku, ne, jako, že jsem tam chtěl napsat prostě jako moje segra, víš co, jako, že to, jako to tam takhle dávají si ty rodiny, no. No, A tak ona třeba prostě, kdybychom jí mohli napsat, že jo, tak by to taky třeba fungovalo, jenže když jí zprávy prostě nedojdou, to je potom těžký, kurva. ano, právě, že to nejde, no. To je zase nějaká, no, to je zase jako kvůli tomu, aby to lidi nezneužívali, aby to nemohli spamovat z těch nových profilů, tak tam zase musí být nějaká pičovina, ty vole, aby... Ale počkej, já když jsem teda psal tomu Asvanovi, tak jemu to ale přišlo, ne? Na tu zkoušku. Asvane. Nebo jak to No. bylo? Ty jsi mi nepsal na zkoušku. Aha. Ty jsi mi poslal request, ten Já nepřišel. jsme zkoušeli, aha. Jo, proto... No. Prdeli, tak čekají, to hledat nemůže prostě, to vole. Prostě všude všichni říkají, ty vole, že
Že ty vole, máme sedět doma na prdeli prostě a trolovat a nechlastat, nefetovat a co nám zbývá, ty vole, prostě když trolování nefunguje, kurva. To je prostě, ty vole, to je v prdeli, vole. Už to není co to běhalo, ty vole. Pamatuješ na ten náš trolling, ty vole, na těch cizích TeamSpeakích, ty. Ty vole, los, to jsi taky někdy musel zapakovat, ty vole. Taky lidi jsem měl vždycky rád, vždycky, že bych jim jako prostě vypích vidličkou v oko. A tak to byly ty babliky, takový ty, co byly v tom seznamu, víš co? Ty vole, to byly třeba mexický TeamSpeak prostě, nebo belgický, ty vole. Poslouchal nějaký fotbal jednou, ty vole, asi nebo co to bylo. A ty Číňani tam někde, ty vole. Ty Japonci, ty vole, jak tam mluvili prostě, ty vole. A jednou tam něco s tím Niko Belíkem a prostě a oni jakoby odpovídali, ale už si to přesně pamatuju, docela blbě mluvili, ale... Oni to neznali, ne, to Nika prostě. Já jim tam nadával a oni prostě říkali, ať se uklidíme a tak. Jo, on tam pouštěl, víš co, prostě ten zvuk, víš co, z toho GTAčka, jak byla ta stránka, ty vole. No, Soundboard. Soundboardu, no. Jo, já jim říkal, excuse me, ne, oni, jako co chci, ne, a tak, to bylo dobrý, to. A pak, you shit, a oni už se báli, to bylo nějaký menší. Báli. To nevím, jestli byly menší, jo. No báli se to. A tak pár Balls of Steel tam padlo, no a... Bylo se vždy fakt, no. A vždycky to... Balls of Steel. Akorát, že oni to byli kurvy a třeba po 2 minutách odešli, ty vole, no. Ale i to byl úspěch. Tak oni jsou bezradný, když jdeš na public, jo, tam není žádnej ten. To je jasný, ale je vždycky největší prostě prdel, jak byla, jak vždycky šli ve dvojici, že jo, prostě fakt nenápadně vždycky dva přišli do té místnosti prostě hned za sebou, víš co. TeamSpeak user 1, TeamSpeak user 2 pomalu, ty vole. Dobrý bylo, když tam byl někdo sám, ne, a teď najednou se tam k němu přiserou 2 lidi. A úplně vytrolej, to.